Podporuju iniciativu, která se snaží zamezit přijetí nového vysokoškolského zákona, především proto, protože se mi zdá, že celá koncepce toho nového vysokoškolského zákona je vlastně pokrytectví. Stát chce udělat nový vysokoškolský zákon, protože se mu nelíbí úroveň univerzit. Chce úroveň univerzit zvednout. Ale na druhou stranu sám stát, ač nerad, přiznává, že nedokáže tu úroveň hodnotit. Vymýšlí zvláštní systémy typu kafemlejnek a sám je nucen přiznat, že hodnota jeho výpovědi o kvalitě je nulová. Prostě nedokáže posoudit nejenom hodnotu vysoké školy, ale dokonce nechápe ani její smysl. A bohužel tohleto nepochopení smyslu univerzity se odráží prakticky ve všech článcích toho věcného záměru vysokoškolského zákona. Nechápe, co je autonomie univerzit. Autonomie znamená, a to už od středověku, kdy univerzity vznikly, znamená svobodu bádání. Ale svoboda bádání je nesmírně důležitá, kulturně důležitá, protože to znamená, že práce na univerzitě, ať jakéhokoliv typu, není omezena horizontem měsíců, nebo roku, nebo 5 let. A představa, že stát bude zadávat nějaké úkoly nebo schvalovat program univerzit, to, co se tam má učit, na čím se má bádat, je naprosto absurdní právě z tohohle hlediska. Život univerzity přesahuje, a to řádově, horizont, ve kterém se pohybuje politika. A má-li být univerzita užitečná, tak musí tenhle ten horizont přesahovat. A není možný, aby nad tím, co jsou úkoly, co je bádání, jak postupuje, aby o tom rozhodoval stát s tímhletím omezeným horizontem. A samozřejmě do toho potom patří i takové věci, jako je reforma rady a správní rady a podobně. Protože se zdá, že stát si to představuje tak, že bude řídit univerzitu, aniž by vedl jakýkoliv dialog s těmi, kdo na univerzitě učí, kdo má na univerzitě nějaký zájem a komu ta univerzita prospívá. A tohle to pokládám za naprosto nepřijatelné.